Příjemný dobrý den, já jsem Michal Dobrec, velmi stručně se představím. Jsem učitel, učil jsem na základce, na gymplu, na výšce, teď učím na výšce a zároveň na základce. Věc, která mě hodně baví, tak je právě vedení lidí k odpovědnosti a samostatnosti. Jsem rád, že se takhle můžeme sejít a budu rád, jak říkal Martin, když nasdílíme nějaké situace, které řešíme a budeme společně nad nimi nějak přemýšlet. Určitě nemám patent na rozum, řeším vlastně ve škole, kde jsem, asi podobné věci, jako řešíme my všichni, to znamená problémy, které jsou spojené třeba se zadáváním úkolů, s vyhodnocováním úkolů, s reagováním na různý kolegy, který něco slíbějí a ne vždycky to splnějí a zároveň ty podmínky, které jsou tak nejsou úplně jednoduché. Takže budu rád, když v rámci té situace, v které všichni jsme, budeme sdílet situace a budeme nějak společně přemýšlet o tom, jak v těch situacích můžeme reagovat, tak abychom teda ty lidi vedli k odpovědnosti a samostatnosti. Kdyby nás to téma zajímalo víc, tak máme na sebe hodinu, což je hodně málo času. Jsou k tomu samozřejmě ty YouTube videa, online kurz a tak dále. Nechci to nějak spát, koho by to zajímalo víc, navíc se asi většinou už známe z těch předchozích setkání, tak potom na konci budu rád sdílet případně nějaké odkazy. A pojďme teda se rovnou do toho vrhnout. Jestli můžu poprosit kohokoliv z nás, kdo řešíme jakoukoliv situaci typu studenti něco neodevzdávají a já s nima řeším, jak to udělat, kolega něco slíbil a nedodal to a já to s ním řeším a tak dále. To znamená situace, v kterých nám jde o to, aby lidé kolem nás i v téhleté době byli nějak odpovědní za svoje učení, za svoji práci a tak dále, tak poprosím, a zajímalo by nás se na tu situaci třeba ještě podívat, tak poprosím tu situaci stručně nasdílet. Tomu stručnému nasdílení mám dobrou zkušenost tím, když tam padnou vždycky aktéři, to znamená, jeden z nich by vždycky měl být jeden z nás. A kdo je ten druhý, to znamená já a kolega, já a student, já a já nevím kdo. A stručný popis toho, o co tam jde, a taky možná stručný popis záměru toho, o co jde mně, tyhle tři věci. O sobě obsazení, popis situace, popis toho, o co mi v té situaci jde. A budem nad tou situací navrhuji nějak společně přemýšlet, jak je možný reagovat tak, aby ta odpovědnost byla pokud možno na straně těch lidí, i když samozřejmě platí, že v těchto stížených podmínkách asi má většinou priorita rodina a tak dále, ale přesto teda, aspoň podle mojí zkušenosti, protože řeším samozřejmě taky situace se studentama, s rodičema a tak dále, tak je vždycky zajímavý jako přemýšlet o tom, jakým způsobem docílit toho, aby teda alespoň ta část odpovědnosti, která by měla být a mohla být těch lidí, aby byla na jejich straně. To znamená, budeme potom sdílet nějaké možnosti reagování a přemýšlet společně nad tím. Jestli můžu poprosit, kdo má situaci, jsem s ním. Dobře, tak já třeba začnu. Já jsem se chtěla zeptat na tu motivaci těch studentů, protože když začíná online kurz, tak samozřejmě jsou všichni motivovaní a třeba ten měsíc, tak všechno funguje tak, jak má. A ta motivace trošku upadá. Jasně. To vaše zkušenosti, jakým způsobem studenty dál motivovat, aby zůstali v kontaktu s lektorem a zůstali a vlastně pracovali v tom online kurzu. Jasně. Jasně. Terezo, díky. Já navrhuju, že nad tím budu nějak stručně přemýšlet a zároveň ale by mohlo být fajn vždycky sdílet zkušenosti nejenom moje, protože já nejsem chytrý rádio, ale všech. Tak já to nějak vykopnu a poprosím potom kohokoliv z nás, kdo má jakoukoliv další zkušenost, tak zareagovat klidně dál. Tak Terezo, jestli to vnímám správně, já to jenom zrekapituluji pro sebe, co jsem si tady napsal, motivace při online výuce, kde vy to nějak vykopnete, z začátku to funguje a potom upadá zájem, za upadajícím zájmem čtu to správně, že teda se to týká třeba kvality úkolů anebo počtu účastníků na těch online sezení. Je to tak, jako že se lidi nepřihlašujou? Jo, je to tak jako počet účastníků, jo, je to tak. A nebo i plnění těch úkolů, že někde ze začátku si ty úkoly plní s předstihem, třeba mají i nějaké úkoly, nebo potom třeba odpovídají i na ten můj feedback, ale potom, jo, jak ta online výuka trvá díl, tak mě ten jejich zájem upadá. Tak jenom... No jasně. Já řeknu jenom nějaké zkušenosti, které mě běží hlavou. My to teď v Unožu děláme tak, že máme samozřejmě úkoly, protože taky běží dál online výuka. Chceme, aby ty lidi dostali samozřejmě atestace, to znamená zápočty a zkoušky.
Děláme to tak, že konkrétní podobou úkolu je pustit si třeba video z praxe, který mají ty studenti natočený, a podle kritérií, který ty lidi dopředu znají, tam najít nějaká místa a ty nějak komentovat. A děláme to tak, že ty lidi tohle to udělají, a první věc, kterou s tím udělají, je, že to nepošlou nám, ale že si to peer ohodnotí. To znamená, že to pošlou spolužákovi, který mu k tomu napíše zpětnou vazbu a vlastně už to předžvíká, a ten člověk je potom povinen při tom finálním odevzdání poslat tu konkrétní zpětnou vazbu, kterou dostal od spolužáka, a co on si z toho vzal, zase jsou na to nějaká kritéria. Pak to vlastně teda dojde k nám a my to nějak komentujeme. A proč o tom tady takhle mluvím v kontextu dotazu, který jste položila, je to, že když to někdo neudělá, což se stává pravidelně, anebo to někdo udělá v kvalitě, která odporuje těm kritériím, tak buď to děláme to, když to teda ten člověk neudělá, že se na ně obracíme a píšeme mu krátký e-mail, už jenom to vlastně kopíruju, to odpověď většinou, kde po něm chci, aby on sám navrhl, co s tím bude dělat. Píšu tam v tom mailu, že teda to bylo nastavené takhle, byl tam tenhle ten deadline, byl to tenhle ten úkol, my ty úkoly máme nějak očíslovaný a mají nějakou jako logickou strukturu, teď mají dopředu takovou mapu toho, co všechno budou dělat, a říkám, chybí tenhle ten úkol, číslo tohle, deadline byl tehdy a tehdy, co navrhujete. Většinou ty lidi něco vykopnou, byly asi dva případy, kdy nic nevykopli, v jednom případě to bylo nemocí a v druhém případě to bylo tím, že ten člověk jako neměl ty technické možnosti, a docela nám to pak funguje takhle házet vlastně na ně, jakože že se v tom dál neangažujeme ve smyslu, že třeba neposíláme další komentáře nebo něco takového, ale že vztahujeme toho člověka k těm kritériím, to znamená, říkáme mu, hele, tady byly ty kritéria nastavené takhle, když se to týká kvality tvou úkolu v tomhle a v tomhle, nesplňuješ to kritérium, a pokud ten úkol neodevzdal, tak hele, co navrhuješ, dokdy to uděláš. A hodně se nám osvědčilo to peer hodnocení těch úkolů, oni se tím jednak učej a jednak už vlastně dostávají od nás potom už u těch úkolů, na který dáváme zpětnou vazbu, tak už je to vlastně druhá zpětná vazba, to znamená, nám už to jde do ruky aspoň trochu učesaný, že to je ani úplně v syrovém stavu. No, přemýšlím, co ještě k tomu. Nevím, jestli to takhle byla nějak užitečná nebo smysluplná odpověď. Jo, určitě, to peer hodnocení je skvělé, ale musím říct, že třeba studenti mýho kurzu hospodářské angličtiny vůbec jako s online kurzem nemají zkušenosti, a to peer hodnocení je pro ně někdy těžší. No, jasně, jasně. A ten samotný úkol. Takže to je něco, co se musí učit ty studenti. A no, jasný. Že to je fajn. Jo, jasně. Hodně se nám osvědčila ta kritéria. Oni ta kritéria mají popsaná a vlastně všechno se potom vztahuje k ním, protože ona je samozřejmě tahle ta doba velmi těžká na zadávání přesných instrukcí. Protože jakmile člověk začne něco psát, to máme tu zkušenosti asi všichni, tak je velmi těžký vlastně popsat to, jak by jenom jako slovama, jenom textem, jak by měl vypadat ten výstup. Ale máme docela dobrou zkušenost s tím, to pak když tak můžu nazdílet nebo poslat, jak vypadají ta kritéria u některých těch úkolů, který dáváme, že vlastně se jako daří, a někdy se to teda samozřejmě daří až na základě toho, že nám to ty lidi odevzdají a vidíme, že to jako nefunguje, tak to zpřesňujeme, ale že se docela daří potom ty lidi vztahovat k těm jasným kritériím. To znamená říkat, hele, ten úkol měl tyhle ty tři jasný kritéria, jedno bylo citace, druhý bylo uvedení vlastních dalších příkladů a třetí bylo peer hodnocení. Bod A si splnil takhle, u bodu B tomu nerozumíme, protože tam nemáš ty nápady, a bod C bude ještě potřeba dotáhnout tohle, že je vlastně potom to připomínkování už jako docela rychlý. No. Ale stojí samozřejmě práce a čas vykopnutí těch kritérií, a často se nám stává a stává, že vlastně upřesňujeme, až když nám ty lidi ty úkoly odevzdají, protože nám dojde, že jsme tam ještě něco nevychytali. No. Tak, chcete ještě Terezo nějak reagovat? Myslím si, že ne. Že jenom souhlasím, že ta kritéria toho hodnocení jsou hodně důležitá. No jasný, jasný. Ale že to je, když právě se připravuje online kurz, o kterým se ví, a ty kritéria se můžou dopředu připravit, než když ze dne na den se ten online kurz tvoří. Tak, jo, no jasně, jasně, jo. To také u těch rychlejch, to je vždycky mozec. Tak jo, poprosím ještě kdokoliv, cokoliv, jakoukoliv zkušenost, která zase ptala, jak to kdo řešíme s motivací a možná někdy upadající motivací studentů, která se projevuje na počtu účastníků online vzdělávání a někdy asi i na kvalitě prací, který odevzdávají. Tak máme ještě nějakou jinou další zkušenost, než jsou kritéria a než jsou odpovědi typu, co navrhujete, který něco, co se nám osvědčilo. Jestli jo, tak sem s tím, prosíme.
Já jenom chci dodat k Terky dotazu. Zkušenost podobnou a zároveň teda jakoby já jsem použila tím, abych je trošku popohnala, aby to odevzdávali normálně hromadný e-mail. A musím říct, že to fungovalo. Jo? Byla to teda moje další iniciativa, kdy já jsem musela sformulovat připomínku, že opravdu je nutné, aby odevzdali do takového termínu. Nevím, jestli je to úplně ideální postup, ale na moje studenty to prostě ze začátku, když ještě nebyli zvyklí, že práce prostě je jiná v online prostředí, tak jsem prostě připomínala, dvakrát jsem připomínala. A došlo to do té fáze, že nejdřív odevzdala polovina studentů, pak po té první připomínce asi další ještě tří, pak ještě další dva a zbyly mi dva, který neodevzdali. Jasně. Takový jako komentář. No. Díky. Mě ještě napadla jedna věc. My jsme poslali studentům takový checklist. Zase rád to případně budu sdílet. Nemyslím si, že to je nic světobornýho. Je to tabulka excelovská, kde jsou vypsané všechny úkoly a všechny kritéria těch úkolů, který studenti mají odevzdat. A v rámci reflektivního semináře, který je každý čtvrtek, tak vlastně jeden reflektivní seminář jsme věnovali tomu, že si každý student vyplnil tenhle ten checklist a nechtěli jsme, aby nám to ti lidé odesílali zpátky, protože by to byla pro nás obrovská zátěž to kontrolovat, ale chtěli jsme po lidech, kteří došli k tomu, že jim něco chybí, tak aby se sami aktivně ozvali tomu člověku, který je zodpovědný, protože ten úkol má vždycky svýho správce, který je zodpovědný za ten úkol a sami navrhli řešení. A tohle to nám docela zafungovalo. Máme pravidlo, že když něco nemám, tak navrhuju, co s tím udělám, což je docela zajímavý, užitečný pravidlo. A vlastně tenhle ten checklist a to, že teda jsme s tím jako na jednu stranu zaplácli jeden reflektivní seminář a na druhou stranu to pomohlo těm lidem, kteří něco nemají a vlastně všem, že si udělali znova jako přehled, jak na tom jsou se všemi povinnostmi, které mají. Týkalo se to hlavně teď druhého ročníku studia v UNŽ, tak nám pomohlo k tomu, že se potom ti lidé skutečně začali teda sami ozývat. No. Přijde mi u toho i fajn ten pokyn, jakože neozývejte se nám, my to nebudeme kontrolovat, ale zase je na vás, pokud tam něco nemáte, tak navrhnout konkrétní řešení. Já mám ještě takovou poznámku, jestli můžu k tomu, jste říkal, že je někdy těžké ukázat studentům na dálku, jak vlastně má vypadat ten výstup, ten úkol, třeba jak ho mají zpracovat. Hodně se používá v tom klasickém distančním vzdělávání třeba to, že ty první zpracované úkoly od studentů, které dojdou, jako většinou tam je někdo takový ten, ta první plaštovka, takže se tutor domluví, aby ho třeba mohlo ukázat ostatním, jako příklad toho zpracovaného. Takže hodně využívat vlastně těch možností sociálního učení, jo, navzájem prostě podporovat dynamiku v tom kurzu a remotivaci studentů právě tím, že se i ukáže, i třeba nějak pozitivně ocení nějaká první zpracovaná práce, nebo třeba prvních několik, jo, většinou ty zpracování se liší, že jo, tak prostě několik typů a možná to potom pomůže ostatním se rozhoupat. Jo. Díky, Nicko, jasně. Napadá mě ještě jedna věc a nechci to dlouho zakecávat, ale jenom s tou motivací, že ta hrana motivace pro mě je u toho, že já jsem zodpovědný za podmínky, že vlastně nejsem zodpovědný za učení těch studentů nebo za to, co se naučí, ale jsem zodpovědný za podmínky, které vytvářím pro to, aby se mohl něco naučit. A ono to zní jako takový jako retorický obrat, ale vstaženo do důsledků to potom opravdu znamená, že teda chci, aby ty lidi sami aktivně navrhovali, když něco nemají a tak dále, že vlastně by to mohlo skončit i tak, že se člověk rájí na nudličky, což jsem někdy dělal a měl jsem potom pocit, že u některých lidí to stejně nezabírá a tak dále a hodně mě pomáhá nebo pomohlo tohleto, když jsme se o tom bavili na výcviku, že vlastně je to tak, že člověk je zodpovědný za stimuly, to znamená za prostředí, který vytváří lidem pro to, aby mohli pracovat nebo aby se mohli učit, když je to v našem teda kontextu se studenty, ale zodpovědnost za to, do jaký míry těch podmínek využívají mají ti lidé, to znamená v tomhle tom případě ty studenti. No, ale to je spíš takové jako, nevím co, teoretický povzdech. Tak jo, díky moc za vykopnutí. Navrhuju stejným způsobem, kdo máme cokoliv dalšího, co s někým řešíme, tak to stejným způsobem vykopnout, to znamená zase popsat situaci, kterou řeším, popsat moje chtění, co v té situaci chci a zase budu rád, když nad tím budem nějak společně přemýšlet a chvilinku diskovat.
možná navrhu to tentokrát udělat, takže já to nebudu vykopávat, ale že poprosím zareagovat kohokoliv z nás, to okomentovat a společně se budeme snažit nějak to sdílet a hledat. Tak pojďme prosím, další člověk, další situace. Tak jestli mohu, já mám jednu studentku na ústavu jazykové přípravy, takže z angličtiny, která plní školy a na začátku semestru, když byla ta kontaktní výuka, tak jsem zjistila, že úplně moc to s tou angličtinou není ideální, ale najednou jsme do online prostředí a ona začala odezdávat naprosto perfektní úkoly. Mluvila jsem teda s ní o tom, že mám pocit, že ty úkoly neplní ona, co s ní teda neplnila, a ona mi stále tvrdí, že ty úkoly tvrdí. Že ty úkoly tvoří ona. Takže tím způsobem jí vysvětlit to, že pro mě je cennější, když mi ten úkol odezdá třeba v horší kvalitě, ale že ho udělá ona, než to, že mi pošle něco, co je dokonalé, ale vím, že jí to nedalo nic. Děkuju moc, já pravdě konkrétní, díky moc. Tak jo, chceme někdo reagovat? Ještě bych možná ráda doplnila, že jsem už pár kurzů s vámi zažila, takže jsem se snažila používat ten popis. Jasný. Nebo nějakým způsobem nedovedla k tomu, aby to dostala plně sama. Jasný. Tak jo, tak já to zase asi nějak vykopnu, protože to vypadalo, že nikdo z nás nebude. Tak mě jenom k tomu běží hlavou, já v této situaci vlastně jsem v důkazní nouzi. Jo. Je to stejné, jako když jsem přišel do třídy na základce, kde bylo něco rozbitého, ptal jsem se, kdo to udělal a všichni zarytě mlčeli. Jo. Tak já vlastně nemůžu tomu člověku, protože tam s ním nejsem, dokázat, jestli on to dělá nebo nedělá sám. Ale co můžu, je to, co jste pravděpodobně udělala, Jarko, a to je vyjádřit tomu člověku, že teda to je jako v kontrastu s tím, jak pracoval doposud, vyjádřit to, že teda pro mě bude cennější, to jste říkala, že jste ji napsala. No, nenapadá mě co jiného, než tohleto, než to sebeotevření, jo, protože, to už bych se opakoval, jako já nemůžu toho člověka dovíst k tomu, že jako se přizná, nebo že to začne dělat jinak, když je to takhle zprostředkovaný, že jo, to asi ne. Jediný, co můžu, je vyjádřit to, co jste pravděpodobně udělala, to znamená říct, vaše předchozí úkoly vypadaly takhle, tenhle vypadá takhle, nerozumím úplně tomu, když ten člověk odpoví, ale já to všechno dělám, tak můžu znova reagovat a znova napsat, bude pro mě cennější to, co jste řekla, když to pošlete prostě za sebe a když to bude znova, tak bych prostě reagoval asi jenom tím, že bych tomu člověku dával zpětný vazby k těm úkolům, což asi stejně musím, že jo, když jsem jako jeho učitel online, ale no, kladu si tam jako otázku toho, jako co já můžu v té situaci trefit jinýho, než vyjádření vlastních pocitů. A nic moc jinýho mě nenapadá. No, jakože dovíz toho člověka k tomu, kor teď už by to bylo těžký, protože ona vlastně, kdyby teď jako se přiznala, anebo prostě řekla, jak to je, což je to samý, tak vlastně by musela přiznat, že předtím už hala, že jo. Ve chvíli, kdy já to jako poprvý zapsu, když se mě zeptáte a já potom budu znova a znova do toho ušit, tak vlastně je velmi pravděpodobný, že ten člověk, aby obhájil svůj status, tak už bude trvat na tom původním tvrzení, jo, protože jinak by musel říct, no ale já vlastně vám lžu celou dobu, což on takhle samozřejmě neřekne, jo, ale musel by říct, ano, s tím úkolem mi celou tu dobu, co o tom spolu komunikujeme, pomáhá bratr, který prostě žije v Anglii 8 let, jo. Tak to už pak asi neudělal. Takže jediný, co mě napadá a klobouk dolů, před tím, jak jste to popisovala, dělal bych to asi úplně stejně. Já teda, jestli k tomu můžu, Jarčko, mně se stalo to stejné. A já jsem napsala něco podobného jako ty a studentka se mi normálně přiznala. Taky důležitý bylo, že jsem jí napsala, že vlastně pro mě je důležitý, aby ten úkol odevzdala a že zrovna k tomu úkolu nebyly žádný kritéria, takže ten úkol jakoby nebyl hodnocen, jako jestli podle toho, kolik tam má chyb, ale jestli ten úkol opravdu odevzdala a jestli odpověděla na tu otázku tak, jak měla smysl pro ně. Takže ona mi vlastně řekla, že to psala se svojí učitelkou angličtiny a pak mi to sama odevzdala jako znova za sebe, když vlastně ztratila takový ten strach z toho finálního hodnocení, jakoby z té známky jako takové. Takže myslím, že někdy pro ně taky důležité, že oni, pro ně ta motivace, vlastně ta známka jako taková, ne to, co se naučí, anebo jestli to pošlou sami za sebe. No. Tak to je moje zkušenost.
Jasně, díky, díky moc. Mě k tomu ještě napadlo takové to úplné otočení karet, a to znamená říct tomu člověku, já s váma teď nechci jako dělat to, že já se budu snažit dokazovat jako to, že teda ty úkoly jsou odevzdaný v jiném kvalitě, než byly vaše předchozí úkoly. Nechci to dělat, zároveň bych byl moc rád, prostě, kdyby teda to odevzdávání těch úkolů probíhlo tak, že to prostě budete plnit sama. Já tomu někdy říkám úplné otočení karet, dělal jsem to někdy s rodiči, když jsme řešili různý situace na té jedné škole a říkal jsem, já se teď nechci s váma dohadovat a nechci si dokazovat, jako kdo z nás na tom, jak je, ale byl bych rád, abychom se podívali na to, jak pomoct vašemu synovi v té situaci. Tak něco podobného možná, to znamená nějaký jako hlubší sebeotevření, kde já vlastně úplně odkryl tomu člověku karty a řekl mu, že teda by mě nebylo příjemný dál se snažit o tom, jako přichytit při tom, že to dělá nebo nedělá s nějakou dopomocí, ale že budu moc rád teda, když spolu budeme dál komunikovat u těch úkolů. Ještě k tomu napadá, že tam potom může pomoct jako změna formy toho zadání toho úkolu, jo, aby to vždycky prostě písemný úkol odevzdat, ale může jednak právě využití toho synchronního e-learningu, kdy student třeba s váma komunikuje a potom dáte teď za 5 minut napište do chatu nějakou větu, jo, a tam vlastně, tam těžko mu někdo může pomoct, anebo odevzdat i vlastně úkol v jazyce s využitím multimedií, to znamená natočit nějakou zprávu, kterou přímo člověk říká na kameru a podobně. Takže no, i to může pomoct jako v tom dlouhodobém distančním vzdělávání jiná forma úkolu. Díky. Ještě někdo něco? Myšlenku, zkušenost, cokoliv k tomu, co Jarka vykopla. Studentka odevzdává perfektní úkoly, i když dosavadní kontext zdaleka nebyl tak perfektní její práce. Jenom co mě k tomu ještě napadá, že třeba také natočit video, to jsem taky vlastně studenty nechávala natočit video, jim to přineslo, co se z toho naučili. Protože si myslím, že je hodně důležitý jakoby ta sebereflexe, než jak to splnili, tak co se naučili, je vždycky, vždycky důležitý. Tak to je... Díky, Terezo. Tak, díky moc. Jako bylo to pro vás aspoň trochu užitečný, ty odpovědi v něčem? Určitě není špatný nápad to, co říkala Lucka. Ohledně toho videa. Oni to mají dokonce i jako už od začátku semestru jako úkol, že asi za 14 dní, za 3 týdny, za 14 dní mi budou odevzdávat video dokonce. Tak to na to nedá. Ale pokusím se dokonce semestru udělat to, aby ona si uvědomila, že opravdu si, aby to odevzdávala ona za sebe, ale tam je průšvih v tom, že, nebo ne průšvih, ale že oni mají potom na konci semestru zkoušku, takže stejně ona pořád nechápe to, že i když mi bude odevzdávat perfektní úkoly, tak potom jí to nebude k ničemu u té závěrečné zkoušky. Na té zkoušky, no asi. A děkuji všem za tipy a za nápady. Díky, díky moc. Tak jo. Pojďme prosím dál. Kdokoliv máme jakoukoliv další situaci se studentem, s kolegou, s kýmkoliv, který by nás zajímalo chvilinku tady společně přemýšlet, tak jsem s ním. Já se chci zeptat, při přednáškách, protože mám vesměs malý předměty, tak když jsou klasický přednášky, tak studenti poměrně dobře reagují a můžeme celkem jako diskutovat. Při online výuce se mi to úplně nedaří. Jaký jsou možnosti nějak rozmluvit studenty nebo prostě zkusit je nějak namotivovat, aby reagovali víc? Díky moc. Tak, chceme někdo reagovat? Máme někdo nějaký tip? Tak já bych k tomu něco když tak řekla, protože mám zkušenost, já učím semináře hlavně, ale anglický jazyk, takže snažím se o konverzace, aby právě mluvili. A pravidelně teda teďka aplikuju nebo provozuju výuku přes Google Meet, takže takhle přes videa v menších skupinkách. Takže mám skupinky po 8 studentech a protože chci, aby teda mluvili, abych je nemusela vyvolávat, tak ty úkoly dopředu jim pošlu, o čem se budeme bavit, i otázky, které třeba by mohly zaznít, takže oni mají jako přesný instrukce toho, co je čeká,
a můžou se v podstatě připravit, i třeba si připravit slovní zásobu nebo něco k tomu tématu, aby se ptali. A to vlastně jakoby mě pomohlo, že se rozmluvili. Měla jsem z toho větší obavy, než vlastně pak v reálu to bylo. Takže tím, že věděli, o čem se budeme bavit, první téma, když jsme měli první tu schůzku online, vlastně bylo jednoduchý. Takže se rozmluvili na tom, co dělají a prostě takové věci, že každý mohl něco říct. A postupně se na to zvykli, okoukali se a vlastně teďka už to provozuju takhle třetí týden a funguje to. Že dopředu posílám znění úkolu, otázky a co nejvíc vlastně informací se snažím dopředu jim říct. Díky moc. Co kdo dál? Co se nám osvědčilo? Co nám funguje? Mně třeba funguje, že nechám studenty, aby sami v těch malých skupinkách, tak aby se navzájem si vymýšleli otázky k tomu konkrétnímu tématu. Takže dám i třeba do dvojic a potom různě posloucháme, jak se ptají navzájem. A potom třeba ještě někomu řeknu, tak a teď si vyber jednu tu otázku, která tady zazněla a zkus na ní sám odpovědět. Takže tím se taky rozmluví, protože vlastně si všichni musí připravit otázku na toho, kdo je s ním v tom kurzu. To si myslím, že tak. Díky moc. Co kdo dál? Já přispěju jednou svou čestnou zkušeností s UNO, že jo, nevymyslel jsem to já, ale osvědčují se nám ty menší skupinky, ale to, co jsem teď udělal při posledním mítu, kolega, který to vymyslel, který to používal a který mě to naučil, tak tomu říká štafeta. A štafeta je o tom, že vždycky jednomu z těch lidí hodím slovo a on zareaguje na moji otázku a pošle potom svoji otázku dál, to znamená, jede potom podle toho seznamu, který teď všichni vpravo máme. Dá se tam i různě vymýšlet, že musí přeskočit, že to nesmí být člověk, který je přímo pod ním a tak dále. A je to vlastně něco pro mýho, jako používá Dylan William, který má ty losovací dřívka v některých těch videích o formativním hodnocení. A připadalo mi to, že to docela mělo dynamiku, že u věcí, samozřejmě se to nehodí pro všechny typy úkolů, ale my máme takový úkol s vědomým zaměřením pozornosti, vždycky jednou za 14 dní. A teď teda to děláme všechno po videích a tam to fungovalo docela dobře. Byli jsme 6 až 8 členní skupinky. A tam, kde jsem byl já, tak jsem používal tuhle tu štafetu. To znamená, že tomu člověku položím dotaz, on zareaguje a svůj dotaz, který už má dopředu nachystaný, tak hodí na někoho dalšího, který je vpravo v tom seznamu a ten zase zareaguje. To vlastně celý objede, jestli to zase vrátí ke mně, což taky nějak nutí ty lidi mluvit. Líbí se mi v tom, že tam je alespoň nějaký prvek náhody, že to jako není úplně tak, že já vím, že budu přesně tady v tom člověku, což se dá dát i do těch pravidel. To znamená, že tam musí přeskakovat nebo že to nesmí ze sebou nebo něco podobného. To jsme dělali teď minulý týden a fungovalo to docela slušně. Díky. Máme ještě někdo nějaký tip, co využíváme na reagování, respektive aktivizování studentů při reagování během online výuky, to znamená asi během hlavně těch hangoutů a komunikace? No, můžeme třeba využívat i chaty, že můžeme studentům, aby své otázky třeba psali do chatu a potom náhodně si můžeme na nějakou otázku zeptat, nebo oni se můžou psát zase navzájem. Takže využívat i ten chat, že může být aktivovaný, ne, že poslouchají, ale že rovnou i píší. A i opravy, třeba, že nechám jednoho studenta, že má za úkol psát opravy třeba chvíli, co slyší, třeba, že něco zaznělo špatně, tak třeba jeden píše opravy a to je taky jako aktivizuje, že vlastně poslouchají. Díky, Terezo, mě teď na základě toho, co jste řekla, napadla ještě jednu věc, s kterou jsme si hráli a to je práce v jednom online dokumentu, kde nás taky bylo asi 6 a zase během té diskuze jsme vlastně psali, všichni jsme vpisovali do toho dokumentu něco. Někdy i děláme to, že hromadně píšem NIS, že když máme online setkání, tak na konci toho online setkání chci po každém studentovi, aby do dokumentu, na který pošlu odkaz do chatu, napsal svůj NIS. NIS je nejdůležitější informace setkání, to znamená jedna konkrétní věc, kterou mi to dalo, věc, o který chci přemýšlet, cokoliv takovéhohle, ale chci, aby tam skutečně byl každý, kdo se toho mítu účastnil. To znamená, že každý ten student tam zaznamená ten svůj NIS, kde svými slovy popíše, co mu to dalo a jsou tam připraveni taky kolonky, když já vidím, kdo to vyplnil a kdo to nevyplnil. Tak to taky docela funguje. Jestli můžu na tohleto zareagovat, to jsem zkoušela se studenty, že jsem jim dělala, najděte si na internetu nějakou stránku nebo něco týkající se toho tématu a potom je stránka Lino.uz, se jmenuje,
A to je moc hezky udělané, že to je taková jako obrovská nástěnka a každý student tam může něco dávat. Může se to dát barevně, nějak hezky, může se to i natáčet, že to tak jako post i ty. Ale my, když to založíme z nástěnku, tak my v podstatě máme nad tím kontrolu, takže to můžeme přesouvat, můžeme to editovat a podobně. A můžou tam podepsat, takže máme opět kontrolu nad tím, kdo tam všechno dělal. My nesouvíme i. Hezky, díky, píšu si to. Petře, můžu to zase hodit na vás, jestli z toho máte nějaký nys? Tak asi pár informací. Ano, trošku u mě to naráží na to, že je to, řeknu, exaktní předmět, tak prostě tam jako si nemůžou moc vymýšlet svoje vlastní věci a spíš jde o to jim předat jakoby ty vědomosti, ale právě, že normálně to je v formu trošku tutoriálu ten předmět, která jim ukazuju, jak se něco dělá nebo proč se to tak dělá. A při té kontaktní výuce tak jsou schopní a ochotní reagovat. Prostě ptají se na to, jako, proč je to takhle a proč to není jinak a z jakého důvodu se používá takováhle konstrukce. Zatím při té online výuce, tak tyhle ty otázky často odpadají, nebo jich není zdaleka tolik, jako při té kontaktní. Jasný. Přemýšlím se ještě, napadá mě ještě úplně z jiného fochu, ale když tak mě kroťte, dělal jsem někdy burzu otázek, že když jsem skončil nějaký těžký téma, když jsme třeba dělali odžívání emocí a všechny různý způsoby, jak čemu to vede, tak jsem řekl, a teď každý vymyslí jednu otázku a budeme tady chodit a každý z vás si vystřelí, pokusí se získat nějaké odpovědi a na konci je budeme sdílet. Ale nevím, jestli by to byl formát, který by fungoval v tom kontextu, který popisujete. Vlastně donutit je, aby každý z nich sformuloval k něčemu, co tam dělali, minimálně jednu otázku a napřed ale získal nějakou inspiraci od dalších lidí než od vás, abyste se z toho potom nepočtverečkoval. To by mohlo fungovat, no, děkuju. No, díky. Ještě někdo něco, kdokoliv, cokoliv, zkušenost, myšlenku, cokoliv? Mně ještě napadá taková věc, jako typicky z distančního vzdělávání, že není špatný, když tutor má takzvaného svého agenta, někoho v té skupině, třeba jednoho, dva lidi, se kterými je fakt i domluvený, že opravdu budou reagovat, jo? Že to nic proti ničemu, když učitel, já nevím, s jedním, se dvěma studenty se domluví, že mu můžou tu diskuzi třeba i rozpohybovat, jo? Nebo že opravdu některý úkol splní mezi prvníma, aby se na něm ukázalo, že je třeba upravit zadání a podobně. To se celkem běžně používá, takže takového svého člověka mít ve studijní skupině se hodí i tady. Díky. Tak jo, navrhuji se pustit dál, to znamená poprosím, děkuju moc zatím všem třem přispěvatelům za sdílení situací. Pojďme prosím dál, kdo ještě co máme. Kdokoliv, jakoukoliv další situaci, kterou řeším a zajímalo by mě chvilinku tady v tom prostoru ani společně přemýšlet. Tak jestli můžu, já bych měl dotaz. Ano. Mě zajímá, řešili jste někdy online exaktní testování, to znamená, když potřebujete třeba po studentovi nějakou konkrétní odpověď, příklad test ABC, jedna odpověď je správná a chtěli byste, aby to opravdu odpovídali jako oni, nebo jak vyřešíte třeba problém s nápovědou, problém s tím, že to vyhledávají na internetu, ale přesto potřebujete jako konkrétní odpověď třeba na test, jo? Jestli nějakým způsobem máte nějaký nápady třeba, jak to ošetřit, protože já jsem vlastně zkoušel napsat teoretický online test a v podstatě jsme se s kolegy shodli na tom, že neexistuje varianta, kdy máte jistotu, že ten student to odpoví jako sám, nebo že ten test opravdu vypracuje na základě svých dovedností toho, co se dočet, nebo toho, co se naučil. Že jo? Tak jestli máte nějaké zkušenosti s tím, nebo případně, jestli jste zkoušeli třeba test, případně jak třeba formulovat otázky, aby to nebylo úplně třeba vyhledatelné na internetu. Ačkoliv je to třeba exaktní otázka. Že jo? Jasně. Díky moc za otázku. Tak pojďme zase, kdo co k tomu máme.
Já možná jenom zkusím, nevím přesně, čeho se exaktní otázka týká, ale mě se poměrně jako osvědčilo dávat ne konkrétní otázku, ale zapasovat ji nějakým způsobem do nějakého řešení. To znamená nepokládat otázku jako jak něco, ale prostě navrhněte řešení, kde musí tu danou věc nějakým způsobem použít. A vlastně ukázat, že teda rozumí tomu problému a ne jako nemají naučenou tu, dejme tomu, definici nebo ten postup, ale umí ho použít aktivně. Mm-hmm. Díky. Co kdo dál? Já bych na to mohl reagovat s tím, že tak já jsem tělocvikář, třeba jedeme na hory a potřebuju po studentech, aby mi popsali, jakým způsobem připraví lyže třeba na běžky, na bruslení. A že jo, tahle otázka je konkrétně popsaná na internetu, jde prostě jí vysledovat, jde jí najít, že jo, během chviličky. A já chci, aby mi na to odpověděli třeba svými slovy, ale co se týká zase toho dokazování, co jsme tady řešili, že já mám pocit, že prostě vaše odpověď není vaše, ale je někdo vám ji připravil nebo někde se ji popsal, že jo. K tomu Luboši běží hlavou, ale když tak mě prosím kroťte, protože samozřejmě vůbec nerozumím vašemu oboru, ale já mám teď docela dobrou zkušenost s tím mým oboru a rovnou to teda transformuju do toho příkladu, který jste řekl s tím bruslením, s tím, že dám studentům text a v něm jsou jako popis něčeho, u mě je to typicky třeba popis toho, jak učitel reaguje v nějaké situaci ve třídě, a oni mají najít místa, kde by reagovali jinak a napsat jak, to znamená představuju si to ve vašem kontextu, ale vůbec nevím, jestli by to šlo, že bych jim dal popis toho, jak vypadá příprava lyží na bruslení, kde by cíleně byly místa, které jsou jako cíleně tam napsané chyby, prostě není to tak, jak by to mělo být. A budu po těch lidech chtít, aby to zadání by bylo jako najděte místa, s kterýma nesouhlasíte a sami navrhněte, jako jakým způsobem teda byste ty místa nahradili, tak aby to bylo funkční. Ale nevím, je to střelba od boku. Samozřejmě by to zase mohlo víc tomu, že si vyhledají ten správný postup a budou to komparovat a budou to změnit na základě toho. No, nevím, byl to takový výstřel od boku. To je určitě dobrá rada, ale v tu chvíli mě napadá ještě jedna otázka a to je časová náročnost toho testu. V případě, že třeba to mají vyplňovat na počítači, někdo píše 10 prsty a někdo systémem kapajícího kohoutku, jestli máte nějakou zkušenost jako třeba optimálního časového, jak si to vůbec jako otestujete, jo? Nebo prostě já třeba, když píšu 10 prsty, tak tu odpověď mám napsanou na 5 řádek za 3 minuty a když bude psát systémem kapajícího kohoutku, tak mi řekne, ale já bych to popsal, ale já prostě na to nemám čas. Jo. Tak radši volím ten systém Ctrl-C, Ctrl-V. No jasný. A najdu to někde na internetu. Že jo. Jenom prostě. Jasný. Díky. Pojďme prosím zareagovat klidně na tohle, jestli někdo máme zkušenost s tím, jak volit optimální čas u testů s ohledem na to, jak studenti rychle píší. Pak se ještě můžeme chvilinku vrátit té původní otázce, ale teď navrhuji vzít tu, která je časově na vrchu, to znamená tu poslední. Máme k tomu někdo něco, nějakou zkušenost, myšlenku? Já možná řeknu k tomu času. I když je to test s časovým limitem, tak se málo kdy dělám nějak moc našponovaný, jo. Jako vlastně většinou je snaha spíš myslet na ty pomalejší, jo. Tam je spíš samozřejmě, že když tam nějaký ten časový limit je, tak je obtížnější vyhledávat si odpověď. Když použijete online systém, jako je třeba Moodle a podobně, tak to i vidíte, jestli student odskočil jako z Moodle třeba zpátky do studijních materiálů a podobně, ale všechno taky nezaznamenáte, jo, jestli odešel na jiný weby a podobně. Někdy se používá, že při testu se může student nechat nahrávat i třeba ještě na video, jo, a to vlastně doloží k tomu, ale to už je opravdu, já bych to volala spíš na nějakou jako opravdu komisionální nebo nějakou certifikační zkoušku, než na normální test. Jo, jinak v distančním vzdělávání za běžných podmínek i ty testy a zkoušky většinou probíhají prezenčně, jo, na nějakém pointu, prostě na nějakém místě. Velmi málo kdy se to dělá
všechno online. Třeba pro cvičování ano, ale jako tvrdé testování certifikační se dělá většinou na pobočce. Mm-hmm. Díky. Ještě někdo něco k tomu poznámku, cokoliv, co nám běží hlavou k volbě optimálního času? Kdo z nás má zkušenost se zadáváním online testů, jak zvolit optimální čas ohledem na rychlost psaní jednotlivých studentů? Tak vypadá to, že ne. Já teda se zase přiznávám, že s tím zkušenost nemám, to bych si vymýšlel. Takže nevím. Navrhuji se ještě vrátit k té otázce původní, a to je, jak teda s těmi exaktními otázkami do testu. A no, vlastně v té otázce bylo schované, buď to, jak to udělat, abych měl jistotu, že student teda při tom povídání to někde nevyhledává, anebo jak to celé udělat tak, to zadání toho testu, tak aby vlastně se zvýšila pravděpodobnost, že ten student tam bude skutečně muset jako sám nějak aktivně něco tvořit, že to jednoduše prostě nenajde nikde. Máme ještě někdo něco k tomuhle? Zkušenost, myšlenku, cokoliv? Já teda za angličtinu bych tomu jenom chtěla říct, že jsem musela přehodnotit, jaký typ úkolů do těch testů dávám, že to je taky důležitý, právě aby to nebylo lehce obsatelné, takže jakoby zamyslet se, jaký ty typ úkolů chci dát, aby spíš se ti studenti na to museli zamyslet a napsat třeba souhrnně, jak analyzovat ty dovednosti a věci, které se naučili. Takže. Jasně. Ale to funguje v jazycích. Tak nevím, jak no jasně. Díky moc. Já ještě, já to můžu. Já pořád mě jde hlavou jedna myšlenka a to, že když, že nemůžeme k těm studentům přistupovat tak, že všichni podvádějí a všichni to budou vyhledávat, protože ve chvíli, kdy k ním takhle budou přistupovat, tak se z těch studentů tyhle testy přistanou. Já si myslím, že úplně nejideálnější jim věřit, dokud nesvamu naši důvěru. A zrovna v tuhletu dobu, kdy jsme máme všichni komplikovaní, tak mi úplně nedává mi to smysl, abychom se ještě starali o to, jestli náhodou někdo podvádí nebo nepodvádí. Pokud nás nesklamali, tak já osobně za sebe bych jim věřila aspoň malinko. Díky. A to se možná ještě optimista. Díky moc.